Technologické centrum Akademie věd uspořádalo kulatý stůl s Rickem Tomlinsonem, jedním z největších současných vizionářů v dobývání vesmíru. Akce se uskutečnila den před největším setkáním inovátorů, festivalem Česká inovace ChinFest. My jsme vlastně ten festival té české inovace spojili s tím naším kulatým stolem. To bude právě možnost konzultovat s českými firmami a s českou státní správou otázky, které jsou pro nás aktuální. To je spolupráce s americkým vesmírným programem, spolupráce českých amerických firm a taky otázka třeba vzniku České národní vesmírné agentury. Účastníci diskuze debatovali hned nad několika tématy, která jsou v současné době v oblasti vesmíru důležitá. Probírá se celá řada témat, probírá se jednak návrat člověka na měsíc, jednak mise na Mars, a potom je celá řada drobnějších věcí. A co je podstatné v dnešní době, že se přesouvá iniciativa z veřejného sektoru na soukromí. To znamená, že vznikají iniciativy, že se vozí turisté do vesmíru, že se těží na asteroidech, že se připravují tyhle věci z komerčních peněz. To je ten velký posun, který za poslední roky můžeme pozorovat. Hlavním hostem byl Rick Tomlinson, jeden z největších světových vizionářů v oblasti vesmírného výzkumu. Založil několik institucí, nadací, ale také firem. V současné době je předsedou správní rady Deep Space Industries, což je americká firma, která se bude zabývat těžbou drahých kovů z asteroidů. Čili je to opravdu vizionář, kouká hodně dopředu, je schopen dát dohromady velké investory, kteří do toho jsou schopni vložit velké peníze, ale je to opravdu postavené jako biznis, to znamená jako výdělečná iniciativa do budoucna. Kulatý stůl s Rickem Tomlinsonem byl skvělou příležitostí nastartovat výměnu informací a potenciální spolupráci českého a amerického biznesu v oblasti vesmírných technologií a výzkumu.